Slepice jsou zneužívány především kvůli produkci neoplodněných vajec. Za jejich obrovské množství mohou lidé, kteří tato citlivá zvířata řadu let šlechtí. Jejich divoké předchůdkyně snesly přibližně 12 vajec ročně, a to pouze za účelem reprodukce. Slepice dnes snesou průměrně 306 vajec za jeden rok, což má devastující dopad na jejich zdraví. Vše začíná v rozmnožovacích chovech, kde jsou drženy slepice společně s kohouty v hejnech čítající stovky jedinců. Lidé po nich požadují co největší množství oplozených tzv. Násadových vajec, ze kterých se vylínou kuřata, jestli stanou dalšími otroky vaječného průmyslu. Oplodněná vejce jsou převážena do líhní. Zde přicházejí na svět osamocená ptáčata marně volající své starostlivé matky. Z beden jsou vysypány na pás, kde se jimi pracovníci necitlivě prohrabují a vyřazují kohoutky. Kohoutci jsou pro vaječný průmysl nepotřební, nesnáší totiž vejce. Pracovníci líhní se jich zbavují buď udušením plynu, anebo vhozením do stroje s rychle rotujícími břity. Jednodenním slepičkám jsou upalovány zobáčky. Zobák je velmi citlivý hmatový orgán slepic, který je plný nervových zakončení. Jeho upalování je proto velmi bolestivé. Zubožená ptáčata jsou ještě týžden převezena do odchoven, kde budou nucena žít 4 až 5 měsíců do doby, než začnou snášet vejce. Poté jsou převezeny do snáškových hal. V současné době existuje 5 vězeňských systémů chovu slepic. Klecový chov, voliérový chov, podestýlkový chov, volný chov a ekologický chov. Ve všech slepice psychicky strádají, trpí nemocemi spojenými s častým snášením vajec, jsou brutálně odchytány a převezeny na jatka, kde je čeká strašlivá smrt. Pokud se chcete dozvědět víc o jejich utrpení, sledujte online kampaň Poznej mé utrpení na sociálních sítích organizace Zvířata nejme.